I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Nedávno jsme byli děti, vůbec jsme netušili, jak to všechno letí. A od svých prvních kroků hledali jsme refrén pro svoji sloku. V tomhle prapodivném světě je dobré vědět, že někdo miluje tě. Číšaj v tým dívným světě, dobře vědět, že ktoš tě kochá přečeš. Už jako malá holka všimla jsem si, že po mně kluci koukaj. Pod kůží mám dobré mravy, věděla jsem, že jednou přijde ten pravý. A hosti udělají potom tady ten špatný. A dělají se srdcem, protože on ji nemůže přinést přes prach. Má bolavé záda, takže to jenom prostě. No, rozumím, chci moc. Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. Takže přichází den. Darling, don't be afraid. I have loved you.
for a thousand more. All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand Vážený pane oddávající, dovolte mi, abych vám představila snoubence. Ženicha pana Jiřího Hasala, nevěstu slečnu Lucii Novákovou, kteří chtějí před zdejším obecním úřadem a na tomto slavnostním místě uzavřít manželství. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Snoubenci se rovněž dohodli, že budou užívat společné příjmení Hasal a Hasalová a toto příjmení nese i jejich společný syn Daniel. Dovolte mi, abych vám představila i svědky snoubenců. Jsou to pan Tomáš Dorazil a slečna Zdenka Valentová. Protože snoubenci splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro manželství, prosím jménem snoubenců o uzavření manželství. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás spolu s vašimi svědky přivítal zde v nádherném prostředí v zámeckém parku Věstníku na Dobru. Při jednom z nejvýznamnějších kroků v vašem životě. Není mnoho událostí totiž v životě člověka, které svým významem tento okamžik překonávají. Jedním z důvodů, proč tomu tak je, je skutečnost, že se netýká jen jednotlivce, ale vás obou. Oba dva jste dospěli k rozhodnutí, že své další kroky budete činit ve společné shodě, že místo vedle vás zaujme partner, kterého jste si pro svou budoucnost. V tomto slavnostním okamžiku se mění vaše životní pouť. Nastává čas, kdy začnete sdílet své radosti, své životní vítězství, ale také i prohry. Problémy toho druhého se stávají problémy vašimi, jeho štěstí je štěstím vašim. Uvědomte si, že jeden druhému svěřujete nejcennější dar, tím je lidský život. Vaše manželství bude šťastné a spokojené, když před sebou nebudete skrývat své pocity, když si uvědomíte, že být spolu v době večeře je neskonale důležitější než barva šatů, kterou budete mít právě na sebe. Svého partnera nebudete vždy okouzlovat svým vzhledem, ale uměním pouštět lidské pocity a uměním naslouchat. Pro lidské vztahy je mimořádně důležitá tolerance a pro manželství to platí dvojnásob. Vnímejte proto svého partnera jako vzácnou lidskou bytost, která není cizí. Nestojíte zde jako úplní životní nováčci. Syn Daniel a dcera Nicole jsou životní. Uvědomte si, že život přináší mnoho situací, které člověk těžko zvládá jen sám. Vždyť si to pošájí. V takovém svazku je pak radostší. To může být krásnějšího než společný domov v Lice, kde na lesa. Za krátký okamžik vyslovíte to, co vás přenese přes život. A už to mezi vámi nebude nikdy jak kluci. Po krátkém soudu, ano, z celého světu rozumíte, to je můj muž, to je náš muž. Tímto kratičkým ano se zároveň zavážete, že už všechny potíže a radosti se budete dělit. Vážení snoubenci, manželství se uzavírá na základě dobrovolné ekonomii muže a ženy vytvořit harmonické, pevné a trvalé životní společenství.
Zákon vyžaduje, abyste své prohlášení o uzavření manželství učinili před obecním úřadem slavnostním způsobem a přítomnosti bohosvěty. Táží se vás Jiří Hasale, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou slečnou Lucí Novákovou. Děkuji. Táží se vás Lucie Nováková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem panem Jiřím Hasalem. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které stanoví český právní řád pro uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatné uzavření. Trvalým symbolem dnešního dne a vašeho manželství budou prsteny. Prosím, abyste si je vzájemně vyměnili a políbili se prvním manželským bulíkem. Těmi podpisy prosím potvrďte platnost svého rozhodnutí.
bude potřebovat, myslím. A dárek máte doma už.
jsme to netahali. Obrat je nerad. Ahoj, čestí a zdraví. Děkuji. Ahoj. No, přeju. Jsi překrásná. Děkuji. Já stál. Já vím. Tak kdy bude rozvod? Ať si jel rozvod. Co máš? Krásně. Vítej mezi náma. Nejdím si ti. Čau. Kdyby se nedobělo. Za 15 jsem zopakovat. Tak jak to máte doma veselo, dobrá veselo, že už jsme náči. A jim vám to nejde. Děkuji. Tak taky gratuluju, hodně štěstí. Tak. A já. Nielen na chvíľu, nielen na moment, iba dopredu, ale nikdy späť. Dať si všetko a ešte viac, prežiť spolu najkrajší čas. Nielen tento deň, nielen túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, navždy to chce v láske každý. Navždy, navždy to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení navždy. Navždy. Dve ruky v jednom rukáve, dva tiene v jednom spojené.